A teraz bardzo proszę pan poseł Piotr Mach, jedna minuta. Kolegové, mně se tedy ten návrh na dotování mléka do škol nelíbí. Vy se tady vyjadřujete jako jacísi spasitelé nebo zachránci dětí a chlubíte se, jak jste vytvořili geniální program. Ale já bych chtěl říct, že Evropská unie není máma, aby určovala, co mají děti ve školách jíst. A zdraví mléka je minimálně sporné. A pokud zakazujete v těch školách nabízet dochucené, doslazené mléko, tak se vsaďte, že děti to pít nebudou. A kdo ví, co s tím budou dělat. Takže na prvním místě to, co mají děti jíst, má být věcí rodičů. Takže by bylo nejlepší nechat těch 250 milionů eur v kapsách daňových poplatníků rodičů těchto dětí a ne, aby to řešila Evropská unie. Pokud si myslíte, že mají být ve vašich zemích dotováno mléko, tak to řešte v rámci vašich národních států a nezatahujme do toho Evropskou unii. Pokud se chlubíte tím, že ten program je dobrovolný, tak země, které se toho účastnit nebudou, budou vlastně nepřímo dotovat ty ostatní státy. Takže budu rozhodně proti tomuto návrhu. Poslanec Mach, do you accept blue card from your compatriot, Mr. Polčák? Mr. Polčák? Děkuji za akceptování modré karty. Já budu velmi stručný. Pane kolego, všiml jste si, že Evropská unie v této věci nic nezakazuje, že pouze podporuje určitý druh výrobků. Myslím si, že to je dobré dát do souvislosti s vaším vystoupením. Děkuji. Thank you for answer. Měli bychom se uvědomit, že pokud Evropská unie má program, kde chce dát 250 milionů eur na dotování určitých produktů a v těchto produktech bude mléko, které nebude doslazené, tak vnucuje tímto způsobem dětem neslazené mléko a je to samozřejmě na úkor jiných druhů svačin. A je to na úkor daňových poplatníků, kteří si přejí pro děti něco jiného. Takže to je fajn, že se nezakazuje z Bruselu čokoládové mléko, ať si ho děti koupí, ale dotuje se tady mléko, které nikdo pít nebude. Děkuji. A či akceptuje pan ponovně niebieskou kartę ze strony pani poseł Wautmans? Do accept the second blue card? Madame Wautmans. Please. Voorzitter, collega, ik heb u goed beluisterd. Ik vind het eigenlijk heel erg jammer dat u dit prachtige project voor de scholen, voor onze boeren, zo onderuit haalt. Ik ben waarschijnlijk een van de weinigen hier in het half rond. Mijn kinderen zitten op een school en wij wonen in een stad waar alle scholen deelnemen aan deze programma's. En ik kan u verzekeren dat een apple a day keeps the doctor away. Dus ik zou u willen vragen, zet dat criticisme opzij, promoot deze programma's op de scholen en eigenlijk zelfs verder zou ik u willen vragen, promoot de fruitsector bij al uw kiezers. Dank u wel. Please. Paní kolegyně, já nechápu, když si myslíte, že jablko nebo mléko je pro vaše děti tak zdravé, proč jim ho na svačinu nekoupíte? Proč musíte vymýšlet z Bruselu program pro 500 milionů Evropanů? Potřebujeme na toto Evropskou unii, aby se dětem koupilo jablko nebo mléko? Dziękuję bardzo, panie pośle. Widzę, że jest bardzo dużo, zgłoszeń, gdy chodzi o niebieskie karty. Chciałem przyjąć taką zasadę, że do jednego mówcy maksimum jedna niebieska karta, to nam naprawdę lepiej zorganizuje i usprawni pracę. Bardzo proszę, pan poseł Gabriel Mato, 1,5 minuty.